tom, jak vypadal aktuální ročník krojového plesu v Dolních Bojanovicích, vás informujeme pravidelně. Takže pro vás nebude překvapením, že i ten letošní se více než vydařil. Folklor je zde živý, což se odráží také na podobě samotného plesu. Už podle toho, že je to 51. ročník, tak tradice je velká. Vždycky trošku máme problém, že je málo prodaných lístků, ale nakonec vidíte, že je, nebo uvidíte, až dáte pohled do sálu, že je zaplněný, tak to nás těší. A program je už celkem takový tradiční. Je tady Koždvína, hraje dechová hudba, dneska jsou to Vracoviáci, cymbálová muzika Zádruha, no a hlavně je tady krojovaná chasa. Právě skončila beseda vlastně, letos je to česká beseda, měli jsme tady jedno kolečko z Mikulči za 4 domácí. Jedním z vrcholů krojového plesu bezesporu je již zmiňované přetančení české nebo moravské besedy. Choreografky Michaely Šupové jsme se zeptali, čím se od sebe tance liší. Hlavně je tam rozdíl v písničkách, ve stylu tance, je to hlavně o té choreografii. Zeptám se, jak dlouho jste nacvičovali na letošní besedu a jak to chase šlo? A na letošní besedu jsme nacvičovali, měli jsme 4 zkoušky, s tím, že dneska byla generálka plus. A šlo jim to hezky, oni jsou šikovní, trošku jsem si jich spacifikovala na začátku a pak to bylo v pořádku. Takže s výsledkem jste spokojená? Ano, jsem spokojená. Letošní ples navštívil také poslanec parlamentu České republiky Jan Bartošek, který se s námi podělil o své dojmy z večera. Je to tady krásný a folklor, to je srdce, to je život. Je tady spoustu mladých lidí, tady to žije a já folklor miluju a jsem za to velmi rád, že se to předává z generace na generaci, protože to jsou naše kořeny, to je naše identita. A je důležité, abychom to dokázali předat našim dětem. Krojový ples organizuje zejména mladá chasa. Pro některé z nich je to dokonce úplně první příležitost obléct se do kroje. V rodině je to ustálená tradice, takže já to beru tak vážně a oblékl jsem se do kroje rád a jsem rád, že mohu tady být dneska. A jak se v něm zatím cítíš? Zatím dobře, je to docela těsné, potím se, ale to je tradice, takže já jsem spokojený, že zde můžu v tom kraji být. Jak tady v Dolních Bojanovicích probíhá volba stárka a jaké má stárek povinnosti během roku? No vlastně volba stárka probíhá 26. prosince, což je vlastně ještě Pán svatý. A my vlastně všichni se sejdeme, že jdeme do první do kostela, tam vlastně odsloužíme jako kdyby mší a poté jdeme tady do sálu, kde vlastně tady všichni prostě jakože sedíme okolo stolu a lidi, kteří vlastně byli stárci před náma, tak vlastně vyhlásí, koho jakože volí za sebe, koho právě jakože prostě by chtěli, aby je nahradil. A ten člověk potom jde právě dozadu a on jako buď to přijme, nebo to jako nepřijme. No. No jeho hlavní povinnost je vlastně, jak jste viděli dneska, tak tancovat besedu, cvičit to a poté jakože organizovat hody.